Jako lítačku na hlavu neprodávám. Jeden půl, ale dám to ještě teda dojedu. Kdybyste jako extrémně chtěl, tak vám musím pak v šedině prodat tašku za 10 korun. Ale to Víte, že jo. jak chcete. Vy nic nemáte jako jinýho. No, nemám, rybák to si úplně nechce. Já vám dám těch 10 korun. Dobře. 2 kg 10. Dobře.